Ahoj, já vás tady vítám. Děkuji Robinovi za představení. A já se pokusím navázat na Honzovu přednášku o tom, proč to dělat, a já se vám pokusím vysvětlit, jak to dělat. U nás v větším případu to začíná tak, že klient nám pošle zip a s zadáním, že má ten web ambice na to, aby skončil na Avardech úplně někde nejvýš, a proto musí být úplně super cool, musí tam být spousta paralaxů, obrovských fotek, které nemůžou být JPEGy, musí to být PNGčka, protože jsou všelijak průhledný, má to nespočet jQuery pluginů a tak dál, má to, já nevím, strašně moc animací a přechody mezi stránkama musí být úplně super cool, že se celá obrazovka rozřízne, rozjede celý web, a do toho on vám ještě klient řekne, že ten web musí být responsivní, a to ještě není zase tak špatný, ale že musí být optimalizovaný pro starý prohlížeče, a to včetně IE7. Co teď? A nejhorší na tom celém zadání je, že vám řekne, že se to strašně moc rychle musí načítat. Ono se to všechno vylučuje, takže vy máte možnost se to snažit klientovi vymluvit, že takhle tak to prostě dělat nejde, a že by měl něco udělat míň, nebo že míň věcí, že by tam měl dát. Ale to vám klient řekne, že ne, že už je to nás tak vymyšlený, a že to nás tak prostě musí zůstat. A proto si myslím, že i vy můžete toto udělat, dokážete zrychlit web a být super kodéry. A já se vám pokusím v dnešní přednášce říct, co všechno byste měli udělat, nebo co všechno můžete udělat, jak zrychlit určité části načítání, minifikace, a tak všechno, k tomu všechno dojdeme. Tak za mě to záleží na způsobu myšlení, vůbec úplně od základu, kdy vlastně třeba použití jQuery. Máte jednoduchý web, malý, a kde máte nějaký slide-down efekt, a hnedka první věc, co vás napadne, dáme tam jQuery. Jenomže na co tam budu dávat jQuery, když se dá napsat obyčejným JavaScriptu a ušetřím skoro 90 kB kódu, zbytečný. Nebo spousta webů, na spoustě webů je date picker. Jo, a hnedka kodera napadne, použijeme jQuery UI a dáme tam celou knihovnu. Ti chytřejší z vás použijí, jenom zaškrknou, že chcou použít date picker, a ono úplně nejlepší způsob je si vzít ten plugin přímo od autora, který to vlastně dodává do té knihovny, a když se podíváte, teďka nevím, čím se tady svítí, tady, takže když použiju celou tu jQuery UI, tak mám 286, já to umím, já to řeknu ještě jednou, 286 kilobajtů kódu, a v druhém případu ušetřím 78 kilobajtů kódu, a já jsem tady použil 48 kilobajtů kódu. Když jsem si vlastně napsal vlastní CSS, dal jsem tam vlastní obrázky. Ono tady ty knihovny obě dvě, nebo knihovna i samostatný ten plugin s tím základem, má strašně moc balastu navíc. Další věc, nad čím je dobré se zamyslet, tak jestli vůbec ten plugin potřebujete. Na spoustě projektů se objevuje plugin jQuery Scroll 2, a ono se to dá, který má nějakých 5,7 kB, ono se to dá napsat jednoduchým JavaScriptem, který nezabere, je to neminifikovaný JavaScript, zabere 0,3 kB. To samý tabi, jo. Pokud nepotřebujete nějaký sofistikovaný řešení s historií, dá se to napsat na pár řádcích, které nezaberou víc než půl kilobajtu. Toť k tomu způsobu myšlení. Ono to není jenom o JavaScriptech, když jsem tady dával příklady na JavaScriptech, je to o použití CSS, vůbec jak stavět klidněji CSS, kdy si můžete udělat z věcí komponenty a ty znovu používat, abyste to zbytečně nepsali znova a znova, ty kusy kódu a tak dále. Jo? Je to o způsobu myšlení, abyste snížili ten datový tok. Co je takový základ, je snížení počtu requestů. Já vím, že to určitě všichni znáte, ale určitě slučujte JavaScripty a CSS. Tady jsou, já v té přednášce to mám prošpikovaný odkazama na zajímavé nástroje. Toto jsou dvě věci, nebo dva nástroje, které to slučují přímo na serveru. Oba dva to i minifikují. Když máte třeba více JavaScriptů, nechcete je slučovat u sebe, nebo více CSS, klidně i z více CSS
od různých pluginů a podobně, tak potom na serveru je vezmete a díky tady těm knihovnám to jenom sloučíte a zminifikujete, aby byl jeden request. Dá se to taky dělat na lokalhostu u sebe, kdy máte na to nějaký nástroje, CodeKit, Compass, Prepros a podobně. U nás používáme GrandTask, tady je na něj odkaz. Tak používejte Sprite, určitě všichni z vás to používají, ale je to určitě potřeba tady něco takového zmínit. Existuje na to nějaký online generátor, my používáme GrandTask od českého autora, Sprite Picker. On je super, že dokážeme slučovat i SVGčka. Jak obrázky, tak SVGčka, vytváří SVG Sprite, image Sprite. A potom nebo můžete použít nějaký kompilační nástroj, jako je Compass. Tak, co tady určitě by mělo zaznít, je stahování z více zdrojů, nebo z více domén. Když máte třeba obrázky v HTML-ku, tak tím, že vlastně snižujete počet requestů, tak ono je to třeba, dejme tomu, 6 requestů na jednou, ale tím, že třeba image.src dáte na nějakou subdoménu i.superkodeři.cz, tak tím vlastně z 6 uděláte 12 požadavků na server na jednou. A to, nebo použití CDNka s nějakýma Google fontama, TypeKitem a podobně. Že dá se to i tady tím obejít. Datová optimalizace, určitě tak důležitá část, když začnu obrázkama, tak určitě dobrý je, pokud používáte nebo kodujete responsivní weby, tak Element Picture, kdy vlastně servírujete prohlížeči obrázek, který on potřebuje v závislosti na jeho rozlišení. Pak SVG ikonky, nebo ikonfonty. Já jsem zastánce ikonfontu, ale to je takový vedlejší, o tom se můžeme pobavit na pivu, to se na každém srazu vždycky probírá. Nebo proč vůbec používat tady tohle? Máte třeba nějaký obrázek lupy, máte ho použitý na webu 5x, a kdybyste to používali 5x v různých velikostech, a když byste to používali jako obrázek, tak si ho tam musíte dát do toho spriteu 5x a pak jenom přepínat tu pozici, a když to třeba ikon font, tak si ho tam dám jednou, zvětším si ho font sizem, různé barvy můžu nastavovat a mám vlastně jednu ikonku, nebo jeden font, jedno písmo pro všechny velikosti ikonek. Určitě Base64 pro menší obrázky ušetříte tím request. Další věcí, co je dobré dělat, tak ukládat JPEGy v progresivním módu, což vlastně vy prohlížeči nebo uživatelům zajistíte, že se jim začne stahovat nejdřív nějaký obrázek, který je škaredý a postupně se dovykreslí. Nevýhoda těch progresivních JPEGů je, že oni trošku nabídou na datech, ale tím, že vlastně se uživateli aspoň něco zobrazí rychle, tak je to taková úspora. Další věc, co jsem si dovolil ukrást slide Martina Michálka z ostravských frontendistů. Tady ještě tak na něho link, když byste se chtěli někdo podívat. Byla to úplně super přednáška, kde je vysvětlený picture element, SRC set na imidžích a celkově... Jo, takhle, sorry. Super přednáška prostě. Co to vlastně Compressive Images je ve zkratce? Máte obrázek v rozměru 75x75, vy jej zvětšíte na dvojnásobnou velikost, dáte mu úplně brutální kompresi od, já nevím, třeba 100% a zmenšíte ho prohlížečem přes Vidhate a on je vlastně pěkný, ale jak vidíte, tak třeba z tady toho 14-kilobajtového se stal 6-kilobajtovej. Co se mi moc líbilo na té přednášce, takže Martin si udělal takovou matici a dal si ty typy obrázků, který se na tým webu objevují a vyzkoušel různé komprese a nakonec vybrali tu 30% kompresi, která vypadala ještě použitelně a byla poměrce na výkon nejlepší. Jsi to říkám správně? Jo. Tak. Dál určitě. Minifikujte obrázky. Je spousta nástrojů, Kraken, Smashy, TinyPNG. Co používáme my? Používáme GrandTask, který mám doplněný JPEG Mini. JPEG Mini je super nástroj na zmenšování obrázku, zmenšování JPEGu, už z názvu je jasný.
je jak webová apka, kde si natáhnete obrázek a postupně tady tím šoupátkem si zjišťujete, jestli vám to, jestli vám to sedí, jestli se to náhodou nerozmazalo, a nikdy se mi ještě nestalo, že by ten obrázek nebyl vyhlazený, nebo že by ztratil strašně moc, nebo že by byl tak zkomprimovaný, že by to bylo na škodu. Takže já už vlastně, oni mají i apku, takže používám tu apku a jenom tam ty soubory přetáhnu a ono mi to zminifikuje a už vůbec neřeším to přes ten web, jestli, a šoupám si, jestli to je dobrý nebo není. Další věc je posterizace. Tady by mě zajímalo, jestli to někdo zná z Photoshopu. Je to na velký... OK, tak to mě těší. Je to na velký PNGčka. Máte prostě nějakou fotku, vlastně se to používáme i na fotky, nebo prostě na velikánský PNGčka. Je to tomu, že máte takovou fotku, máte to na nějakým lineárním gradientu, proto to nemůžete uložit jako JPEG a potřebuje... ještě z mnoha důvodů to nemůžete použít jako JPEG, takže to vlastně vyříznete jako PNGčko, má to 1000 na 800 pixelů a on v reálu, ten obrázek má 748 kilobajtů a vy ve Photoshopu si dáte obraz, přizpůsobení, posterizace a zadáte tam magické číslo 37 a on se, nevím, co se stane, to je, pro mě je to alchymie, jo, a on se zmenší. Čím nižší číslo dáte, tím víc bude zkomprimované, tím bude menší. A za mě je takový, ta 37 je výchozí bod, který mě vždycky stačil a nevím proč, ale stačí to. Jo, a když se na to podíváte, tak tady ten obrázek, oni vypadají oba dva stejně, jo, když, jo, vypadají stejně. A tak tady ten má 748 kilobajtů a tady ten má 365, což je úspora 382 kilobajtů, což si myslím, že je úplně super na takovým obrázku. A takových obrázků, když tam máte 10, tak ušetříte, to je moc. Tak, no a nakonec ještě tady ty věci, nebo tady ty cool featurey, když doplníte nějakým nástrojem, který to celý prožene a ještě je zmenší, tak ještě už dosáhnete zmenšení plus minus 15%. Tak to byly minifikace obrázků a teďka nezapomeňte minifikovat všechny textové zdroje, jo? Ať už je to HTML, CSS, JavaScript, SVG. Teďka, kdybych tady měl poznámky, jak bych vám řekl, jak to zapnout na Apache, existuje na to mod, teďka bych to věděl, teďka by mě to někdo mohl říct, mod page speed. Ten, když zapnete na Apache, tak on to začne dělat za vás, tady dnes ty zdroje zmenšovat a to je vlastně to, jak to máte nastavit. Tak, co je dobrý, tak fonty. Nepoužívejte spoustu řezů. Já vím, že když vám to grafik navrhne a snažíte se to klientovi vysvětlit, že to tam prostě nejde, tak je to co už jsem tady říkal. No. Ale co mě jednou napadlo, že mám vlastně, tady dám příklad, nebo napadlo mě to, vyzkoušel jsem to a tady ukážu příklad na Open Sansu v řezu Regular Bold. Když jsem si ho naklikal v jazykové sadě Latin Extent, tak to má 90 kilobajtů. Já jsem si ten font ještě stáhl k sobě a říkám si, zkusím ho vygenerovat přes Font Squirrel. Jsem ho stáhl, vygeneroval přes Font Squirrel a když jsem se potom díval, vlastně, kolik to má kilobajtů, tak Vovko má 53 kilobajtů a VOF 2 má dokonce 40 kilobajtů, což je 50 kilobajtová úspora. Jo? Když ten fontu tam máte víc, tak zase je to moc, pořád se to nabaluje a je to potřeba měnit. Tak server, určitě to tady musí zaznít. Na serveru musíte nastavit Express Headers, Gzip, dá se s tím ušetřit na textových souborech až 85%. Nastavte cacheování, toto jsou takové body z ISLO nebo Space Speedu, který mám načtený, ale ono, ta serverová část už je trošku dál ode mě, než o toho core, co se zajímám. Co je dobrý, tak je serverová detekce. Existuje free detekce, což je mobile detect, která vám zdetekuje, co máte za zařízení, jestli máte mobil, tablet, desktop, a podle toho vlastně vy můžete servírovat uživateli obsah. Dejme tomu třeba jiné obrázky, někdy jiný HTML-ko. A existují i placený, kde Device Atlas třeba, nevím teďka, kolik plus minus stojí, ale on vám to řekne i víc i o tom, co vlastně to zařízení dokáže. Jestli to umí, já nevím, teďka mi napadají lineární gradient, jestli to umí local storage a podobně.
Ono všechno se to dá, nebo myslím si, že by se to mělo dát zkombinovat, Mobile Detect versus Modernizer, tím, že si vytvoříte tu databázi sami. Přijde vám vlastně požadavek ze serveru a vy si uložíte to z toho Modernizeru ty data o tom zařízení. Tak, ale ono vám nic nepomůže, pokud je pomalá odezva ze serveru, proto používejte kvalitní servery. Dál. Prasárny. Časté chyby. A za tu dobu, co jsem si připravil tu přednášku, já nevím, plus minus měsíc, jsem si to tak nějak rozmýšlel, jak to vůbec poskládám, tak se mě pod ruky dostali x šablon, ať už cizích kodérů nebo nějak, na nějakých webech, a tak nějak jsem si je psal podvědomně a tady je pár věcí, které jsem si zaznamenal. Tak, display none u SRC elementu. Máte obrázek a tím, že mu dáte display none a na mobilu ho nezobrazíte, tak on se vám stejně stáhne. Jo, vy ho sice skryjete, ale stáhne se. A Response.js, pokud píšete weby v responsivu, píšete mobile first, tak ho určitě potřebujete nebo využíváte. A co on za vás udělá? JavaScriptem vám vykreslí ty media queries. Robin napsal grand task na to a on vlastně prožene to CSS, vyháže ty media queries a dokáže to zobrazit na zařízení, které nepodporují media queries. To už je snad dinosaurus, který jsem si myslel, že vymřelej, ale není. Import ve stylech, jo? Nebo inline styly v HTML-ku. Další věc, nepoužijte prázdný SRC a href atributy. Ono to udělá request na server, výtečně. Zmenšování obrázku za pomocí vidHeight, když to nastavíte, tak usnadníte renderování prohlížeči. Nebude vám poskakovat, máte článek, kde máte jednu fotku tady, a než on se načte, nebo taky je tam jenom text, a jakmile on se načte, tak vám to z ničeho nic odskočí, ten text, je to necool. Nevkládejte inline JavaScripty do prostřed stránky a už vůbec ne za tag body, tak jak vám to radí Facebook, nebo kdo to tak dává. Co to udělá? Když máte tag script za body, tak ono se to zasekne, to renderování té stránky, a chvíličku je ta stránka bílá a pak se to donačte. Další věc, nepoužijte PNG, pokud se jezná o fotky. Kolikrát máte, ukládáte spoustu souborů, když kodujete PSDčka a z ničeho nic máte jeden JPEG, když pořád ukládáte PNGčka a vy ten JPEG nebo uložíte jako PNGčko. Zkontrolujte si to na konci projektu a ono to má několikanásobně větší velikost než ty JPEGy. Ono kolikrát toto se nedá ani moc pohlídat, když potom ten web předáte klientovi, tak on do redačáku mu nevysvětlíte, co je JPEG, co je PNGčko, on to tam prostě nasype, to jsou pro něho obrázky. Takže je dobrý mu se snažit poučit, aby něco takového nedělal. Načítejte CSS, JavaScripty ze správných míst, CSS patří do hlavičky, JavaScripty před uzavírací tag body. Jediný, co myslím, že dávám do hlavičky, tak je Modernizer, abych ty hodnoty měl hnedka načtený. Obrovské obrázky v responsivní verzi, to je taky strašný nešvar. Nejedná se jenom o obrázky inlineový, který máte v HTML-ku, ale je to třeba CSS. Máte obrovský background, máte full HD pozadí a vy tu fotku, jenom background size zmenšíte na těch 320 a dejte si na to pozor. Většinou je dobrý udělat nějaký 640, aby se vám to zobrazovalo jak na portrétě, tak na landscape na mobilu, pak nějakou tabletovou verzi, pak nějakou desktop, nějakou větší a úplně ten large obrázek. Jo, toto je taková věc, co jsem zjistil minulý týden. Jsem normálně otevřel šablony, koder odezdal šablony a měl tam les, který kompiloval na frontendu JavaScriptem a odezdal to, jako že už je to na implementování. No co udělá programátor, když to dostane? On vezme tu hlavičku, skopíruje, vymění title a nechá to tam. Že jo, takže to je prostě blbost. Vypadnou vám JavaScripty, nepojede to, a ono i to skvěčku trvá, že jo, než se to sestaví, takže strašný. Tak, tady mám bod, ke kterému strašně potřebuji poznámky, ale já se bez nich obejdu a řeknu vám to vlastními slovy, ač to není zrovna to core, to, čemu úplně nejvíc rozumím. Jo. Podle mě budoucnost
je protokolu HTTP 2, což je protokol, který nahrazuje protokol 1.0 a je to protokol, který navazuje na protokol od Google Speedy a má vlastně za úkol, nebo by měl všechno zrychlit, nebo zvýkonnit celý ten web. Je konečně binární, není textový, tak jak byly ty ostatní. Lépe zpracovává požadavky. To znamená, že on je nějakým způsobem zapouzří do jednoho a jedním požadavkem on dokáže vyslat víc požadavků najednou. To znamená vlastně, že on paralelně v jednom spojení dokáže zvládat více requestů. Mě náhodou někdo chtěl doplnit, tak klidně se nechám. Komprese HTTP hlaviček. Je to super, protože když si vezmete, kolik máte požadavku na server, tak když jich strašně moc zmenšíte, tak je to velká úspora. Lepší zabezpečení, to znamená, že HTTPS už nebude mít takový nároky na výkon, ale o tady týmhle by vám ještě víc řekl Michal Špaček, který tomu úplně super cool rozumí a měl na tom výbornou přednášku na Develu. Tam to všechno říkal, ale já jsem si z toho odnesl, že to je dobrý. Co ten cache pushing? Já už vím, co to je ten cache pushing, já jsem si vzpomněl. To je taky super věc. No vlastně, když on vám server dokáže totiž naservírovat data, o kterých ani ještě neví, že je potřebuje. A ono je to trošku taková nadsázka. Ono vlastně při prvním requestu na serveru, ono vám nepošle jenom HTML-ko a potom z domu teprve čeká na to, o co si požádáte. Ale on už při tím prvním requestu vám vrátí třeba CSS-ka, vrátí vám JavaScripty a to HTML-ko. I obrázky nebo něco takového. A dá se to nastavit dvěma způsobama. Jedno je hlavičkou a druhý je prý lepší to nastavovat na serveru. To je asi vše tady tomu. Co je dobrý, nebo aktuálně podpora je docela dobrá. Firefox, Chrome, Opera, Mac na nás zatím trošku kašle. Nevím, proč to tam ještě nemají, když už to mají ostatní. A jak vůbec použít protokol HTTP 2 dnes na svém projektu? No, dneska docela špatně. Musíte najít poskytovatele serveru, který to zvládá, což v dnešní době myslím, že není nikdo, kdo to zvládá. Já si řekl, že to dobře, vole. Zvládáte to? Já pokud vím, tak aktuálně jsou implementovaný speedy a neexistuje vlastně zatím implementace pro Apache ani pro ten obrázkový server, na který si teďka nespomenu. A Nginx, yes, to je ono, ani pro Nginx. Pro Apache je nějaká neoficiální verze a pro Nginx by měla být do konce roku nějaká verze, nějaká podpora vydaná. Tak to je z toho nejhoršího. Tak nástroje, jak měřit rychlost webu. Page speed, i slow, vesměs tam všechno, to, co tady bylo řečené, tak si dokážete otestovat. Hodně věcí odhalíte v Chrome DevTools jenom ze sítě. Co určitě doporučuji ke zhlédnutí, je tady to video, který se skrývá za tím linkem, kdy vám to ukáže, nebo je tam ukázaný nástroj, pomocí kterého dokážete odhalit, jak se renderuje web. Tak, a potom to jsou tady ještě nějaký další nástroje, který stojí za to si to čím změřit. A vlastně tady ta kombinace tady těch dvou udělá všechno ostatní. Jo, možná jsem neřekl, že Records Film Strip je vlastně už v Chromu, v DevToolu standardně zabudovaný od nějaké verze. Tak to je všechno. Děkuji za pozornost.